Světový den divoké přírody mohli oslavit návštěvníci pražského zookoutku v Malé Chuchli. Pro děti tam lesy hlavního města připravili zábavný a poučný program. Světový den divoké přírody, ten se koná už několik let a my jsme vlastně tento ročník už uspořádali po druhé. Loni jsme to konali na divoké zahradě Hostivař, což je další z našich zookoutků, ale to jsme se to rozhodli udělat v rámci našich pravidelných víkendových akcí tady v Malé Chuchli. Zájemci tak mohli navštívit několik stanovišť, kde se dozvěděli zajímavosti o ohrožených druzích savců a ptáků. Tady konkrétně u tohohle stanu mám tady vycpaný ptáky, který teda děti se snaží poznat. A pokud to nezvládnou, tak jim samozřejmě pomůžu. Nějaký drobný zajímavosti o těch ptácích, čím jsou významný, proč se mají chránit, proč konkrétně tyhle druhy ptáků jsou třeba ohrožený v České republice. Překvapením pro děti pak bylo, když si mohli kromě vycpaných exemplářů prohlédnout také živého kalouse, kterého organizátoři přinesli ke stanovišti v přepravní Bedince. Co jsi tady na té akci dneska nejvíc užil? Nejvíc jsem si tady užil ty soutěže různý a to hledání těch odpovědí. Mně se tady nejvíc líbily ty ptáce a ty dravce takový. Nejvíc jsem si užil hledání zvířátek. Mně se líbilo to ty synky. Zpestřením programu pro děti byla také kvízová stezka s malou odměnou po správném vyplnění křížovky. Lesy hlavního města Prahy v současnosti provozují hned 4 zookoutky. Ten v Chuchelském háji, kde se akce konala, je největší a návštěvníci si v něm mohou prohlédnout například rysa nebo jelena. Jan Varga, Televize Praha.